Vyhlášená dětská burza v Tvrdonici. Najdete tady oblečení, hračky nebo třeba kola. Mě tady třeba zaujalo tady to retro počítadlo a pojďme se podívat, co je tady dál. Nikdo není dokonalý, ale dámy z Tvrdonic k tomu mají velmi blízko. Tak to je motto organizátorek tradiční dětské burzy v Tvrdonicích. Maminky z Tvrdonic ve spolupráci s obcí Tvrdonice tady dnes připravili dětskou burzu oblečení, která se koná zhruba tak po 18, nebo spíš 18 let. A každý rok máme vlastně dvě burzy, jarní a podzimní. Ta burza je hodně vyhlášená, jak se to tak stalo, nebo jak jste to dokázali? To je vlastně už tak jakože leta praxe, jak jsme se tak z začátku začínali v malých prostorech, až se to probudovalo tady do těchto velkých prostor. Je to hodně vyhlášené, je tady spoustu věcí k nakupování a máme tady i hodně prodávajících, je to hodně velký zájem. My se díváme, že vlastně všechny maminky, které se tady o to starají nebo pomáhají s organizací, tak mají teda speciální tričko jednak. A jednak je vás tady opravdu hodně, takže kdo všechno se nebo kolik vás se zapojilo? Trička jsme si dali z toho důvodu, aby bylo vidět mezi nakupujícími, kdo patří k organizátorům. A je nás tady zhruba tak stálých 10 až 15 maminek. Co všechno si tady třeba lidé mohou nakoupit pro svoje děti? Je tady opravdu všechno. Je tady od hraček, kol, kočárku, po oblečení od mimínek, dokonce i teenagerské, takže i velikosti třeba z M, S se tady dá nakoupit. Je tady opravdu letos toho hodně. Viděli jsme třeba něco pro spaní nebo pro uspávání teda miminek, takže i vlastně úplně tady tato miminkovská záležitost. Tady opravdu už od těch miminek, od narození, jsou tady váhy, jsou tady detektory. Odkud od všady vám sem zboží vozí? Letos tady máme takovou raritu, máme tady až maminku z Brna, která tady někde poblíž má rodiče a vozí k nám. Už tady je letos, myslím, že po druhé. A jsou tady opravdu z Břeclavy, z Hodonína, celý okres Břeclav. Kolik jste letos přijali celkem věcí? Asi máme 134 čísel a na každé je možné 50 kusů oblečení nebo hraček, jakože cokoliv. To je celkem zhruba 6700 položek, které se musí označit, zapsat a následně zase vyúčtovat, což není organizačně úplně jednoduchá záležitost. Uspořádat takovouhle velkou burzu, tak to musí být opravdu časově náročné, takže jak dlouho jste to děvčata připravovali? Připravujeme vždycky už, když skončí podzimní burza, tak připravujeme jarní a zase, když skončí jarní, tak připravujeme podzimní. Ale jako takovéto přípravy je minimálně týden. Jak funguje váš systém? Každý prodávající má přidělené číslo vlastně a tímto číslem se prokazuje na štítku, který je přidělaný na každém zboží. Je tam číslo prodávajícího, číslo zboží a částka, za kterou bych chtěl prodat jakékoliv hračky nebo oblečení. Jak dlouho to potom dáváte dohromady, protože to vlastně sepisujete ručně, jsem viděla, takže jak dlouho se to potom dává dohromady? Holky mají počítače a vlastně už všechno musí naházet do počítače, všechno se to dává do tabulek a potom vlastně v pátek odpoledne se tady sejde velké množství žen a maminek, které to dávají vlastně všechno dohromady, musí to setřídit podle těch čísel prodávajících a zase se to dává všechno do tablet a vyjíždí se z toho nějaká sestava, která vlastně nám určí. Výtěžek se snažíme většinou dávat tady nějakým místním dětem, které jsou znevýhodněné nebo jsou nějak jinak postižené, takže snažíme se jim dávat tady tento výtěžek. Kdy chystáte další burzu? Tak jako vždy bude podzimní burza, která se bude konat 19. až 20. září a tímto samozřejmě vás všechny srdečně zvu, abyste si přišli zase nakoupit.